Nejde mi to. No prosím tě, jak to mluvíš? Kde jsi to slyšela? Přece od tebe a od maminky. Aha. Naše děti se nemohou zdravě a efektivně naučit zvládat frustraci, pokud jim zdravý a efektivní model nedáme my sami. Svým chováním v takových situacích. Pozorováním nás rodičů a našeho chování se děti učí, jak se frustrace zvládá a automaticky naše reakce přejímají. Úplně stejně to funguje se zvládáním vzteku, smutku, stresu a čehokoliv jiného. S tím rozdílem, že dětský mozek se bude ještě dlouho vyvíjet a podle poznatků vývojové psychologie víme, že nemůžeme od dětí očekávat zralou práci s emocemi dříve než někdy mezi 5. a 8. rokem věku života. Do té doby musí mít možnost pozorovat ve svém okolí dospělé, jak zdravě pracují se svými pocity a emocemi.